Upřímně nejsem moc velký televizní fanoušek sportu v naší zemi, kde je hokejový mistrovství se za skoro národní svátek. To asi bude dost nepopulární názor, ale mě tyhle věci nikdy moc nebavily. Ale jestli na nějaký zimní sport koukám ráda, je to krasobruslení a taky biatlon. Ale dneska se budeme bavit o krasobruslení a málo který sportovní incident ve mně vzbuzuje tolik emocí jako ten, o kterém se dneska budeme bavit. A vzhledem k tomu, že vy už jste to stejně poznali z názvu a miniatury, tak nemá smysl tu nějak tajit, že dneska se budeme bavit o Tonya Harding a Nancy Kerrigan. A já vlastně nechápu, že tady to video točím až teď, protože jsem ho chtěla zpracovat už šíleně dlouho, ale zkrátka už doslova několik let ho mám na seznamu, ale nikdy se prostě nedostalo na takovou tu pomyslenou první příčku. Až dneska. A upřímně si opravdu myslím, že i když vás krasobruslení moc nebere, tak tady ten příběh je extrémně zajímavý a je to tak trošku i true crime příběh a známe svoje lidi. Na tomhle kanálu máme rádi true crime příběhy, takže pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se rovnou na to. Tonya Maxine Harding se narodila 12. listopadu roku 1970 v Portlandu v Oregonu a bruslit začala už ve 3 letech. Údajně jí rodiče měli vzít zimně do nákupáku a tam bylo takový malý kluziště a Tonya chtěla jít bruslit, rodiče jí to dovolili a vlastně hnedka dokázala celkem dobře bruslit a bruslení si totálně zamilovala. A Tonina matka v tom viděla velikou příležitost a hnedka teda Tonyu zapsala na lekce krasobruslení a ještě ten rok se Tonya zúčastnila svojí první krasobruslařský soutěže a ještě než jí byly 4 roky, tak svojí první krasobruslařskou soutěž i vyhrála. A vlastně než si to Tonya stihla vůbec uvědomit, tak krasobruslení se stalo celým jejím životem. A Tonya to milovala, Tonya opravdu milovala celý ten sport a byla velmi soutěživá, měla extrémní tah na branku a prostě když jí něco nešlo, tak se kousla a trénovala a zkoušela tak dlouho, dokud se jí to nepovedlo. Sama na sebe taky byla dost tvrdá a z jistý části to v ní bylo a z jistý části to taky pramenilo z výchovy její matky. A vlastně oba její rodiče měli na Tonyu veliký vliv. Matka viděla potenciál v krasobruslení a tak chtěla, aby veškerou energii Tonya věnovala právě tomu. Ale otec na druhou stranu svoji dceru naučil lovit a opravovat auta, koukali spolu na automobilové závody. Jakože Tonya fakt rozuměla autům a měla v sobě dost takový tý maskulinní energie. Sama o sobě mluvila jako o tomboyovi a ve spoustě ohledech byla dost jiná než další krasobruslařky. Už jenom to, že spousta krasobruslařek měla spíš hodně takovou tu feminní energii a pak tu prostě byla Tonya, která opravovala auta, když přišla z tréninku. Pak tu ale byla i ta věc, že krasobruslení je drahý sport. Jako jasně, každý sport stojí peníze, pokud ho chcete dělat na vysoký úrovni, ale krasobruslení, stejně jako další zimní sporty, jsou ještě na takovém jako dalším levelu a Tonyina rodina nebyla zrovna jedna z těch, který by byly při penězích, takže ve finále všechny peníze, které rodina nepotřebovala na takový ty základní výdaje, šly na krasobruslení. A to teda neúprosně vytvářelo tlak jak na rodiče, protože neustále vlastně žili od výplaty k výplatě, tak na Tonyu, protože to bylo kvůli ní. A když pro ní rodiče tolik obětovali, tak přece nemohla selhat. Tonyina mamka byla servírka a byla v práci vlastně pořád, aby jednoduše prostě vydělala co nejvíc peněz. A Tonyin táta nikdy pořádnou stálou práci neměl. Hodně to střídal ne proto, že by nechtěl pracovat, ale protože měl dost chatrný zdraví a buď ho vyhodili, nebo byl prostě nucený odejít. A někdy jenom nezvládal pracovat, protože měl problémy teda nejen s tím fyzickým zdravím, ale i psychickým. Prostě co si budeme, tady ty věci jdou kolikrát v ruku v ruce. A zkrátka, když vám je neustále zle a řešíte nějaký zdravotní problémy, tak vám to na psychice zrovna nepřidá. A obráceně, jo, když jste na tom špatně psychicky, dost možná se to projeví i na vašem fyzickém zdraví. Ve finále ale častokrát to všechno bylo na Tonyině matce a tak, když teda nebyla v práci nebo s Tonyou na soutěži, tak svojí dceři i šila kostýmy, protože jestli jste někdy nakoukli do světa těch estetických sportovních disciplín, jako je krasobruslení, tanec nebo gymnastika, tak ty kostýmy bývají fakt drahý, protože spousta těch věcí se tam dělá ručně a na to prostě rodina neměla peníze. I když se snažili. Takže třeba když měla Tonya ve škole focení, matka jí tam poslala v krasobruslařském kostýmu, aby měla fotky na soutěže. Tonyina matka toho pro kariéru svojí dcery rozhodně udělala hrozně moc. Na druhou stranu to zní minimálně
minimálně podle mě ještě jako nedělá dobrou matku, protože to, jak se chovala k Toně, bylo upřímně fakt příšerný. Toně řekla, že když jí bylo 7, tak se vlastně stalo běžný, že jí matka fakt jako týrala, jak fyzicky, tak psychicky. Její matka k ní byla velmi chladná, až jako brutální. Jasně, život se s ní taky nemazlil, byla tak jako ošlehaná tím životem a musíme jí uznat kredity za to, že se v práci fakt zdírala, aby domů přinesla co nejvíc peněz, ale ve finále ona to ani tak nedělala, protože by krasobruslení byl sen její dcery, ale protože chtěla, aby se Toně proslavila a vytáhla jejich rodinu z chudoby. A já s tímhle mám stejný problém jako s rodiči, kteří ze stejného důvodu vrhnou svoje dítě do filmového průmyslu. Na to dítě je to obrovský tlak. Je to tlak, který jako dítě vůbec nemáte zažít a vlastně bylo jedno, jak moc dobře si Toně vedla. Jakože doslova už když jí bylo 10, tak se o ní v jejím klubu mluvilo jako o zázračném dítěti. Její matce to ale nikdy nebylo dost. Já tu nemůžu mluvit o příběhu Toni Harding a nezmínit film Já, Toňa, kde Toňu zahrála Margot Robbie a věřte mi, jestli jste ho ještě nevěděli, tak tohle je vaše znamení a tam je Toňina matka vyobrazená jako fakt hrozný člověk. Úplně ke všem, jako její jedno, jestli jste její dcera, trenér nebo poradce. Ona vám prostě řekne, co si myslí. K tomu se pak vyjádřila Toňina kamarádka z dětství, která vlastně řekla, že Toňina matka se sice ke své dceři chovala fakt jako nehorázně a příšerně. Na druhou stranu ale dokázala ocenit a docenit práci trenérů a byla k ním vlastně ličtější, než jaký tam zobrazuje film. Jednoduše prostě věděla, že jsou lidi, ke kterým si nemůže dovolit chovat se jako ke kusu hadru, ale co jsem tak vyčetla, tak na svoji dceru byla fakt jako extrémně tvrdá a necitelná. Jako třeba ten incident z filmu, kde 4letá Toňa čurá na led, protože její matka řekla, že zaplatila za lekci bruslení, takže ona prostě bude bruslit a nemůže jít ani na záchod. To je pravda, to se stalo. To, když Toňu matka v šatně na soutěži udeří kartáčem na vlasy, to je taky pravda, to se taky stalo a je to jediný incident, který Toňina matka kdy přiznala, že se stal. Spanked, yes. Spanked, absolutely, positively. I remember she drugged me into the bathroom and beat me with a hairbrush. One time I spanked her once with a hairbrush at a competition. What had you done that made your mom go off on you with a hairbrush? Oh, I wasn't landing my jumps perfect. And if I... That was it, that's it. You've got to show them right from wrong. Toňa dokonce tvrdila, že po ní její matka jednou hodila nůž, který se jí zapíchl do pravý paže, ale u tohohle teda měly být jenom one dvě a prostě nikdy tady nebyl nikdo, kdo by to dosvědčil. Na druhou stranu z Toňiného okolí a z těch soutěží a tréninků je hodně lidí, kteří byli svědkem toho, jak na Toňu její matka hřvala, jak hrozně s ní mluvila. A fakt se k ní nechovala hezky. Taky teda její matka při nejmenším měla jako problémy s alkoholem, prostě bez nějakého pití, nedala ani ráno. A i když doprovázela Toňu na tréninky, tak s sebou prostě měla placatku. Do toho teda Toňa neustále nadávala a prostě čím víc pila, tím hůř nadávala. A aby toho doma nebylo málo, tak když Toně bylo 15, napadl jí její bratr a chtěl s ní prostě něco mít. Toňin bratr se jmenoval Chris Davidson a s Toňou teda měli společnou matku, jiný otce a Chris byl o 11 let starší než Toňa. Takže když tomu incidentu došlo, jemu už bylo 26. Toňa se zrovna připravovala na rande, když se jí Chris pokusil políbit, ona ho odstrčila a vyhrožovala mu, že ho prostě popálí kulmou, ať jí nechá bejt. Ale Chris se jí dál vnucoval a Toňa teda dodržela, co slíbila a opravdu mu kulmu přiložila ke krku a prostě vyběhla do koupelny v patře, tam se zamkla a Chris běžel za ní, snažil se vyrazit ty dveře, což se mu nakonec i povedlo, ale mezi tím prostě Toňa utekla k sousedům a zavolala policii. Nakonec Chris strávil několik let ve vězení a krátce potom, co byl propuštěn, ho srazil řidič, který od nehody ujel a Chris teda zemřel. Toňa nešla ani na jeho pohřeb, ale na druhou stranu její matka popřela, že by se něco takového stalo, že by prostě Chrisovi něco takového nikdy nedovolila a že Toňa má jenom bujnou fantazii a tendence vyprávět báchorky.
Tonya později řekla, že Chris byl jediný člověk v jejím životě, který ho skutečně nenávidí a nezasloužil si její odpuštění. Když bylo Tonya teprve 16, její rodiče se rozvedli a Tonyina matka dala dost jasně najevo, že prostě chce pokoj, jak od svého teď už bývalého manžela, tak od svojí dcery. A zbalila se a opustila je oba. Takže Tonya nějakou dobu bydlela u svého otce. Mezitím teda taky ve druháku na střední odešla ze školy, aby se mohla naplno věnovat krasobruslení, protože v tom prostě viděla svoji budoucí kariéru. A jestli opravdu chtěla být nejlepší, a to ona chtěla fakt moc, musela tomu věnovat všechen svůj čas. Jenže asi o půl roku později Tonyin otec dostal práci v Idaho a Tonya se nechtěla a ani vlastně nemohla přestěhovat, protože svůj klub měla tady, krasu bruslení měla tady, takže se teda přestěhovala ke svojí matce a jejímu tehdejšímu manželovi. A prostě víme, že její matka byla příšerná, ale teda ani Tonyin otec nebyl zrovna otec roku. Jemu bylo ve finále jedno, jestli s ním dcera pojede nebo nepojede. Co by to pro ní znamenalo s ním jet, co prostě bude dělat, když nepojede, kde vezme peníze na život. Ale ať už se v Tonyině životě dělo cokoliv, tak krasobruslení pro ní představovalo tu jistotu, vlastně jako jedinou jistotu, kterou ona v životě měla. A s tím souvisela i její trenérka Diane Rawlinson. Ta pro ní nebyla jenom trenérka, ale ve spoustě ohledech pro ní byla víc matka než její vlastní matka. A byla to Diane, kdo Tonyu přivedl do toho profesionálního krasobruslařského světa. V roce 1986 se Tonya umístila 6. na mistrovství Spojených států a v roce 1989 už byla třetí. A po tady tom šampionátu začala Tonya trénovat s Dodie Teachman, což byla vlastně Dianina první žákyně. Oni už tu dobu měli s Diane trošku jako problémy. Diane měla problémy s tím, že Tonya zanedbává tréninky, neplnila cíle. A jak Tonya řekla, tak ona si prostě v tu dobu myslela víc, než opravdu věděla. Takže Diane pak Tonyu tak jako předala Dodie, která ji už tu dobu asistovala, s Tonyou se znali. A s Dodie teda Tonya začala fakt jako intenzivně trénovat trojitýho axla. Ten skok vypadá takhle a měl to být ten prvek, který měl s Tonyi udělat hvězdu. V historii ho zatím v tu dobu zvládla jenom jedna krasobruslařka z Japonska a Tonya teda měla být první Američanka, která ho skočí. Poprvé se o něj pokusila už v roce 1988, v tu dobu jí bylo 17 a snažila se tím kvalifikovat na olympiádu. Měl jí tam právě dostat ten trojitý axel, jenže to dopadlo špatně, nepovedlo se jí to a do olympijského týmu se nedostala. A to jí tak jako trošku srazilo na kolena, protože ona kvůli tomu fakt hodně dřela a pak prostě udělala jednu chybu a to jí zničilo veškerý šance na olympiádu. A vedlo to asi k takovému jejímu největšímu propadu, který zatím v kariéře měla a který bude mít až do toho incidentu s Nancy. A v březnu 1990 se jako 19-letá vdala. A byla to součást toho propadu a hned si řekneme proč. Vzala si muže jménem Jeff Gilowley. A to byl fakt jako podivný týpek. Oni se seznámili, když Tonyi bylo 15, jemu 17. A Jeff Tonyu prostě pozoroval na trénincích, prostě stál za mantinelem a koukal jak bruslí. A nějak se začali bavit, vyměnili si čísla, šli do kina a krátce na to začali spolu chodit. A co k tomu říct, že byl prostě první kluk, který Tonyi věnoval pozornost. Nějakou pozornost. A ona to milovala. Milovala, že v ní někdo vidí i někoho jiného než krasobruslařku, že ji někdo oceňuje i pro něco jiného než pro krasobruslení. Že je to někdo, komu se líbí, kdo jí má rád, kdo jí říká, jak je krásná, když na ní její matka prostě jenom ječí, že je úplně k ničemu. A jakmile Tonyi odbylo 18, tak se přestěhovali do společného domu. A tímhle pohádka končí, protože tady mělo začít fyzické napadání ze strany Jeffa. Krátce na to se ale zasnoubili a do roka se vzali. A i když její rodina nebyla moc funkční, tak z Jeffa prostě cítili něco špatného, neměli ho rádi. A nechte mě říct, že oprávněně Tonyina matka ani na svatbu nepřišla, otec jo, ale prostě přímo po obřadu Jeffovi řekl, že ho stejně jako pořád nemá rád, ale teď je teda součástí rodiny. And after the wedding ceremony, and they line up and everybody lines up to shake his hand and kiss Tonya and everything and when I walked up to him, I shook his hand and I said, I still don't like you, but welcome to the family. A jejich manželství bylo
fakt jak na horský dráze. Už po roce Tonya požádala o rozvod a o zákaz přiblížení, protože jí teda Jeff zkroutil paži za zády, tahal jí za vlasy a strkal do ní. Mezitím se Tonya taky zasnoubila s jiným mužem, ale s tím to nakonec nevyšlo a usmířila se s Jeffem. Tonya žádost o rozvod stáhla, i když teda ona tu žádost o rozvod ještě jako párkrát podá, ale jejich vztah byl vlastně skoro furt velmi bouřlivý, nebo oni měli takový ty usměřovací období, kdy to byl úplně jako snový krásný, ale pak to zase začalo sjíždět do těch zaběhlých kolejí a Jeff to ani dělal scény, nebo jí vyhrožoval, že jí něco udělá, nebo že udělá něco sobě. Je několik incidentů, kdy jeden druhýho ohrožoval zbraní, nebo se o něčí zbraň jako handrkovali, strkali. Jakože když říkám, že jejich manželství bylo bouřlivý, tak bylo opravdu bouřlivý. Jeff se tak trochu stal Toninou druhou matkou, protože na ní taky hodně tlačil ohledně tréninku, protože v ní prostě viděl potenciál, ale i tu slávu. Plus teda Tonya chtěla dřít, ale taky teďka pro ní bylo takový to místo, kde prostě mohla od všeho toho, co se jí dělo, utíct. A nutno říct, že ta dřina se jí vyplatila a v roce 1991 se jí na mistrovství Spojených států konečně povedl trojtej axel. Complete a triple axel jump. We will know that here whether she tries it or not. Good girl! Oh, isn't that great? The first time an American, only Midori Ito, has completed a triple axel in competition. Oh, how nice! Skočila ho skvěle a na fotkách je prostě vidět, jak moc šťastná z toho byla. Ona sama později řekla, že to byl ten nejlepší moment, který v životě zažila. Mistrovství Spojených států vyhrála a o měsíc později na mistrovství světa skočila trojitýho axla znova. Skončila druhá a tady se k nám na scénu právě dostává Nancy Kerrigan, kterou tady Tonya teda porazila. Nancy byla takovej opak Tony. Její rodina měla mnohem víc peněz než Hardingovi, takže ona mohla mít drahý kostýmy, byla takovej ten krasobruslařský ideál, co se postavy týče, jakoby celkově vzhledu, ona byla hrozně hezká. Postupně se z nich stanou takový jako největší rivalky. Tonya měla potenciál stát se tou nejlepší, ale i Nancy měla potenciál stát se tou nejlepší a lidi prostě čekali a debatovali, která z nich to nakonec bude. Na druhou stranu, oni sice byly sportovní rivalky, ale nebyly úplně nepřátelé. Tonya řekla, že byly dokonce kamarádky, Nancy teda tvrdila, že mnohem spíš než kamarádky byly kolegyně, ale prostě občas, když cestovali na soutěže, tak třeba spali spolu na hotelu v pokoji, koukali na telku, chodili nakupovat, normálně se bavili. A pak už teda začaly přípravy na olympijské hry 1992. Ty se konaly v Albertville ve Francii, Tonya si při jednom tréninku zvrtla kotník, takže předcházející mistrovství Spojených států odjela se svrtlým kotníkem. I tak teda skončila třetí, ale z Doudy prostě začaly řešit, jestli by na olympiádě měla skákat trojitýho axla, protože odrážíte se prostě z jedné nohy, padáte na jednu nohu. Její forma nebyla kvůli zranění 100% a Doudy si myslela, že bude nejlepší zajet čistou rutinu bez axla, než se o něj teda neúspěšně pokoušet. Tonya ale neposlouchala. Axel stejně skočila, nebo se o něj pokusila, protože dopadla špatně a spadla a skončila teda čtvrtá a to pro ní prostě byla rána, protože ona chtěla být nejlepší. Logicky. Vrcholový sportovec nejste, protože hlavní je se zúčastnit a užít si to, ale protože chcete vyhrát. Naštěstí pro Tonyu tohle byla ta doba, kdy se rozdělovaly letní a zimní olympijské hry, takže další zimní olympiáda měla být už za 2 roky a Tonya si řekla, že se tam prostě musí dostat a musí tam vyšvihnout trojitýho axla a dokázat, že je nejlepší. Jenže k tomu už teda nikdy nedojde. Tonyin osobní život byl v tu dobu totální chaos. Měla problémy s rodinou, ale vlastně ještě věcí s Jeffem. Několikrát u nich byla policie kvůli hádkám a fyzickým potyčkám. Proti Jeffovi byl vydaný další zákaz přiblížení. Tonya opět požádala o rozvod, začala chodit s někým jiným, ale vlastně nedokázala přestat mluvit o Jeffovi. Pak nechala stáhnout zákaz přiblížení, protože se s Jeffem chtěla usmířit a skončilo to tak, že jejich sousedi zavolali policii, protože se u nich strhla hádka a slyšeli ránu, nejspíš ze zbraně, takže prostě oba policie přivezla na stanici, kde je odděleně
vyslechli. K rozvodu pořád nedošlo a dost možná za to mohla US Figure Skating Association, která když zjistila, že žijou odděleně, tlačila na Tonyu, aby se k manželovi vrátila. Protože by to nevypadalo dobře, kdyby se rozváděla a bylo jedno, za jakých okolností k tomu došlo, což je absolutně šílený. Tonya ale chtěla hlavně vyhrát olympiádu, takže jestli si asociace myslela, že zůstat s Jeffem jí pomůže, tak prostě zatne zuby a zůstane s ním. Tonya s Jeffem pak byly vystěhovaný z bytu, protože neplatili nájem a bylo toho zkrátka hodně a Tonya nemohla věnovat všechnu svoji energii a pozornost krasobruslení a to se projevilo. Ona se prakticky ani nepřiblížila stupni vítězů na jedné soutěži, teda skončila čtvrtá, ale to bylo tak všechno a nedokázala se ani kvalifikovat na mistrovství světa 1993. Ale teď už se teda dostáváme k tomu osudnému závodu, kam celý tady to video směřujeme. Mistrovství Spojených států 1994. Bylo odpoledne, 6. ledna, Nancy zrovna měla trénink, projela si prostě tu svoji soutěžní rutinu, taky teda v tu dobu natáčel štáb a ona prostě dobruslila a nejspíš šla do šatny. Zašla za takovej závěs, takže nebylo nic vidět a v tady ten moment k ní zezadu přišel nějaký cizí muž a praštil jí obuškem do nohy. Zasáhl její pravou nohu kousíček nad kolenem a Nancy prostě spadla na zem a začala křičet, ale než se k ní někdo dostal, tak ten muž byl pryč. Tonya v tajte moment spala a oni k ní teda někoho poslali, aby jí prostě řekl, co se stalo, protože v první chvíli si všichni mysleli, že v té budově je někdo, kdo napadá krasobruslařky a Tonya řekla, že v ten moment vlastně ani nevěděla, jako co se děje a bála se, že ten útočník se zase objeví, že udělá něco jí nebo dalším krasobruslařkám. Nancy nakonec nemohla soutěžit a Tonya to mistrovství vyhrála. Spousta lidí už v tu dobu spochybňovala, jestli by Tonya vyhrála, i když by Nancy soutěžila, ale prostě oni v tu dobu fakt jako byli nejlepší. A tak nějak ten závod byl mezi nima, takže se tady ty řeči dali čekat, ale prostě samozřejmě vyšetřování Nancy na napadení pokračovalo a veřejnost do toho byla opravdu hodně zainteresovaná, protože proč by to vůbec někdo dělal? Tohle nemohl být náhodný útok, tady to musel udělat někdo, komu by to něco přineslo. A samozřejmě, že první, kdo by měl něco z toho, že Nancy nebude moc soutěžit, byla Tonya a lidi hnedka napadla Tonya. Ne, že by jako hnedka přímo někdo obvinil, spíš se to tak jako šuškalo. A 14. ledna byl zatčený muž jménem Shane Stent. Ukázalo se, že Shane a jeho strejda Derek byli najatý, aby ublížili Nancy a ona teda nemohla závodit a nenajali nikdo jiný než Jeff Galuli a teda Sean Eckhart, který se prezentoval jako Tonyin bodyguard. Byl teda zatčený i Derek a Sean, ale veřejnost jako okamžitě chtěla vidět, jestli s tím má něco společného i Tonya, jestli o tom věděla, jestli to chtěla, protože na tom dost vydělala a Tonya se prostě vědělo, že je velmi soutěživá a pro výhru by udělala hodně. Jenže jak hodně? Je hodně. Tonya ale rezolutně odmítala, že by věděla, že Jeff něco takového spunktuje, nebo že by to přímo chtěla a popírá to dodnes. Tady ten případ se ale stal takovou mediální senzací. Všichni o tom psali, mluvili, všichni na to měli nějaký názor. Řešilo se, jakou roli v tom teda Tonya hraje, jestli se to dá vůbec dokázat, jestli by ji neměla asociace vyloučit z olympijského týmu. Šlo to ale do úplného šílenství a lidi doslova kempovali před jejím domem, pouštěli alarm na jejím autě, jednou ji dokonce nechali auto otáhnout, aby ji donutili vyjít z domu a kamkoliv se hla pronásledovaly kamery. Tonya dala veřejný prohlášení, ve kterém se omluvila za svého manžela, což teda pomohlo trošku jako uklidnit ty vody, jenže teda v půlce měsíce vypovídala na FBI, byla tam asi jako 10 hodin a přepis její výpovědi se pak objevil v médiích. A tam stálo, že Tonya svoji výpověď změnila. Ona totiž lhala o tom, jestli někdy byla u Seana Eckharta. Vyšetřovatel věděl, že lže a Tonya přiznala, že tam teda vezla Jeffa, ale nešla dovnitř. Asi za hodinu jí pak teda Jeff volal, aby pro něj přijela a ona pro něj zase jela, ale zase nešla dovnitř. Tonya ale dál tvrdila, že předem nic o tom celém činu nevěděla a později vyšlo na povrch, že teda až potom se dozvěděla, že Jeff je do toho zapletený, ale ona o tom plánu jako takovém teda nikdy předem nevěděla a vyšetřovatelé jí věřili a víc se teda zaměřili na Jeffa. Jeff
na druhou stranu tvrdil, že o tom plánu Toně řekl a ta si myslela, že je to dobrý nápad. A my vlastně do dneška nevíme, na který straně je pravda, neexistuje žádný pevný důkaz, který by dokázal jednu nebo druhou skutečnost. Co mi přijde hrozný je, že Tonina matka spolupracovala s vyšetřovateli proti svojí vlastní dceři a s nahrávacím zařízením ji navštívila na tréninku a snažila se z ní dostat přiznání, že o tom incidentu věděla, nebo že ho s Jeffem dokonce plánovala, ale Tonina nic nepřiznala a naopak si teda toho odposlechu všimla. Jeff vzal dohodu o vině a trestu a dostal 2 roky ve vězení za vydírání, výměnou za to, že ta bude svědčit proti dalším obviněným. Sean Eggert byl taky usvědčený z vydírání a Shane s Derekem byli shledáni vinnými ze spiknutí a napadení druhého stupně a vlastně všichni teda dostali 2 roky ve vězení. Do toho tu máme tu olympiádu, který se účastnila Tonya i Nancy. Tonya se moc nedařilo, z té části za to určitě mohl ten mediální tlak, protože jestli to jako dřív bylo ona versus Nancy, tak teď se k ním ta pozornost natáhla ještě mnohem víc a aby toho nebylo málo, tak během jedné rutiny se Toně roztrhla tkanička na brusly. Z toho je taková ta známá fotka, kde to prostě ukazuje porotě, protože logicky nemůžete pořádně bruslit a celý to pro ní bylo fakt jako hrozný. Oni teda sice dovolili jet ještě jednou, ale ani na podruhý se jí to moc nepovedlo. Ani Nancy nakonec nevyhrála, skončila 2. a Toně teda až 8. Mezitím ale dál probíhá vyšetřování a Toně teda taky nakonec uzavřela dohodu o vině a trestu, protože jí usvědčili z toho, že po útoku věděla, kdo to udělal a bránila spravedlnosti tím, že lhala. A 10. ledna si teda s manželem a Seanem dohodla takovou krycí historku a prostě bránila vyšetřování a kdyby tu dohodu nevzala, tak jí hrozilo až 5 let vězení. Takhle dostala 3letou podmínku, pokutu $100,000 a 500 hodin veřejně prospěšných prací. Disciplinární komise Krasobruslařské asociace ale zaujala vlastní stanovisko a sebrali titul z mistrovství Spojených států 1994 a bylo jí zakázáno se jakkoliv účastnit profesionálního krasobruslení, což znamená, že nejenom, že nemohla sama bruslit, ale nemohla ani trénovat a bylo jí to zakázáno do konce svýho života. Což je upřímně za mě fakt jako veliký přehnaný trest, jakože nemusíte se mnou souhlasit, ale myslím si, že ve sportovním světě jsou lidi, kteří udělali mnohem horší věci a nemuseli se toho sportu na věky vzdát a to nějak krasobruslení fakt jako zasvětila celý život. Vždyť kvůli tomu odešla ze školy, krasobruslení prostě pro ní bylo všechno a teď už ho nemohla nikdy dělat a fakt smutný mi to přijde hlavně proto, že asociace, která na ní tlačila, aby s Jeffem zůstala, protože rozvedená krasobruslařka asi nevypadá dobře, byla ta samá asociace, která ji teďka na dobro vykázala, protože Jeff udělal něco špatného. Můžeme se dohadovat, jestli a jak moc o tom Tonya věděla, ale nikdy jí to nebylo dokázaný. A trochu mi to smrdí tím, že prostě asociace jí chtěla jenom vyštípat a čekali na nějakou záminku. A aby se Jeff opravdu ukázal jako charakter, tak nechal uniknout Tonyiny fotky nahoře bez. A fotky vlastně z videa při jejich intimních momentech prostě to prodal New York Postu, který ho potom prásknul, že to byl on. A pak se k tomu ještě dostal třeba magazín Penthouse, takže se to prostě jako prohnalo médiama a bulvárem. A upřímně, Tonin život je fakt smutný. Jakože ať to byli její rodiče nebo Jeff, tak každý, koho Tonya milovala, jej nějakým způsobem podělal. Když teda nemohla krasobruslit, tak od roku 2003 do roku 2004 soutěžila v profesionálním boxu. Měla celkem 6 zápasů, 3 vyhrála, 3 prohrála a skončila, protože se potýkala s astma. I když ona k tomu boxu prostě nikdy neměla nějaký vztah, ona sama řekla, že to dělala hlavně proto, protože z toho prostě šly dobrý peníze a ona peníze potřebovala. O jejím případu taky bylo napsáno několik knih, filmů, dokumentů, akademických studií. Televizní dokumenty Nancy and Tonya a The Price of Gold inspirovaly Stevena Rogersa, aby napsal film Já, Tonya, kde ta Tonyu hraje Margot Robbie. 23. července 2010 se Tonya provdala za muže jménem Joseph Price a v únoru následujícího roku se jim narodil syn Gordon. V roce 2018 se taky zúčastnila 26. série pořadu Dancing with the Stars, kde skončila na 3. místě a ten samý rok byla taky v show Ellen DeGeneres, kde teda řekla, že i když nemůže bruslit závodně, tak pořád 3x týdně chodí na led a trénuje skoky,
a otočky a pořád prostě trénuje s Dody Teachman a pořád ten sport miluje. Tohle už bude z dnešního videa všechno, já budu moc ráda, když mě do komentářů napíšete, co si o tom příběhu myslíte vy, jestli si myslíte, že Toně o tom předem věděla nebo nevěděla. Taky budu moc ráda za like a odběr, pokud se vám video líbilo a uvidíme se zase příště. Ahoj!